Takže ešte raz si prejdeme krátko si štartovú listinu. Asenca Vestina, číslom 1, Štefan Budovič. Číslom 3, Bývalé a Miloš Milajevič. Číslo 4, Abit Persi a Michal Mach. Číslo 5, Fjorhev a Jockey Robert Čara. Číslo 6, Rajči Šimon a Jockey Zdenko Šmida. Bývalé a v ďalšom bloku koní Viera Rozenštín, Abit Persi a koncové svetlo Fjorhev a to pri väčšine vystúpení. A ešte zvonku Fjorhev, ale zvíťazí Diana Rozenštúm, ako druhá Rajči Šimon, tretia Petit Cajrin, ďalej Fjorhev. Potom má za sebou už dva životné štarty, nie veľmi úspešné. Naposledy počas termivitiku tu v Bratislave, v dvojkovej cene Mastikajta. Druhé gosti, cena Nikodema boli v tomto momente oštartované, trošku na štarte. Ostala Tanita. Výbornú východiskovú pozíciu využil Votan a s miernym náskokom zhruba dvoch, troch dĺžok prichádza do oblúku. Votan ale naďalej suverénne 5-6 dĺžok pred ostatnými. Princes Rajana na druhom mieste, Oroblanko Princes Rajana na druhom mieste. Votan suverénne tieto dosti opanoval. No, měl jsem téměř ideální průběh, bohužel v půlce dostihu jsme se dostali na venkovní stopu tady v tom oblouku otočovým u těch stájí a tam jsme trošku ztratili, musel jsem klisnout zít zpátky, ale ona se velice dobře chovala, nechala se ovládat a čekal jsem na ten její konec, protože minule běhala po dvou letech, poprvé stýpl. Je to úžasná skokanka, trošku jsme měli jenom smůlu, od druhého nás dělil kousek, takže já jsem dneska s tím přijel, že jsem jí hodně věřil a ukázala mi, že jsem jí věřil správně.